Návrh programu 1. Bod číslo 1. Čerpání rozpočtu města na rok 2016. 2. Úprava rozpočtu číslo 1 2017. 3. Prodej nebytového prostoru číslo popisné 744. Za 4. Zpráva kontrolního výboru. Za 5. Usnesení zastupitelstva města 164/2015. Dotace a strategický plán. Za 6. Schválení podání dotace na opravy válečných dobů. Za 7. odměny zastupitelům. Za 8. přijetí dotací. Za 9. různé. Další návrhy nebyly doručeny. No. Já jsem doručil včera návrh, dovolí si jako bod číslo 9 navrhnout bod jménem spolupráce všech zastupitelů města v radu města. Tak k tomu já tedy řeknu, že tím nechám hlasovat o návrhu tedy. Tak řeknu, že po dnešním příchodu do práce jsem si 8 hodin otevřel e-mail a byl jsem seznámen s tímto bodem. Žádného z našich zastupitelů jsem nekontaktoval, protože nevím, pravděpodobně to bylo, jestli se nemýlím, ano, vzpomínám si, rozesláno všem, k tomu jsme se nijak nesešli. A spolupráci zastupitelů já osobně považuji za samozřejmě. Takže můj protinávrh zní, mohli bych protinávrh mají, to je pravda. Takže kdo je, ano, teď jsem to pochopil, je mi to jasné. Takže budeme hlasovat o protinávrhu. Kdo je pro to, aby byl přijat protinávrh Jiřího Suchora? Kdo je pro? 5. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5. Kdo se zdržel? Zdržel se 2. Děkuji. 3. Platnost tedy... Moment, 3, kdo byl chtěl, jo. Jo, 3. Počím si napsat, kdo jsem pětel. Kdo se držel. A třetí. Tak jo, děkuji. Děkuji. A nyní přistoupíme k hlasování, kdo je pro to, aby program jednání byl přijat v předneseném znění. Kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Děkuji, kdo je proti? 3. 3. A to musíte si napsat, ne? To stačí, kdo se zdržel. A kdo se zdržel? Jedna. Děkuji.